Tweet k videu 119. Strach, třetí tweet. Povím vám smutnou pohádku o jednom hloupoučkém zvířátku. Kdysi dávno žilo na ostrově Mauritius jedno takové něžné zvířátko, které se vůbec nebálo. A vy všichni, kteří se chcete zbavit svého strachu, byste mu mohli závidět. To zvířátko se vůbec nebálo vůbec nikoho. A pak tam přišli lidé a to zvířátko vyhubili. A už je tomu 400 let. Konec škaredé pohádky. Jo, není to pohádka, je to historická skutečnost. Poté, co lidi to zvířátko vyhubili, tak mu dali hanlivý název blboun nejapný. Když tak si to najdete ve Wikipedii. A já vás varuju, abyste se nepokoušeli zbavit svého strachu, protože pokud by se vám to, nedej bože, opravdu podařilo, tak dopadnete jako blboun nejapný. Držím vám palce.